Souboj o první místo byl napínavý až do samotného konce. Vítězství v kategorii juniorů, stejně jako v kategorii dětí a v kategorii dospělých si nakonec odvezli TCO Dance Plzeň, kteří ovládli naprosto kategorii diska. Tahle taneční skupina vznikla v roce 2000. Mimochodem hned 4 trenérky letos maturovaly, a to včetně Terezy Cheníčkové, která je jednou ze spoluautorek této choreografie, kterou společně s ní vytvořila také Štěpánka Humlová. Já myslím, že TCO Dance Plzeň vyhrali právě proto, protože predviedli neskutočnú energiu a decká šlapali od začiatku až do konca. Taká energia sa nevidí ako každý deň a určite trénovali celý rok preto, aby vyhrali práve tanečnú skupinu roku. Are you coming to the tree? They strung up a man, they say a word or three. Strange things that happen here, and stranger would it be if we met at midnight in the hanging tree? Dramatická kategorie diska na 3. místě, tedy Akcent Ostrava, na 2. Horizonty Havířov a na 1. TCO Dance Plzeň. A všimněte si, jak tanečníci zapojují kostýmy. V tomhle případě teď nevidíte červený stuhy, který přes sebe mají omotaný, a v tom dalším záběru pak ke konci ty červený stuhy namotaný mají, a musím říct, že jsem sledoval od prvního kola až po finále, jak se jim to dařilo, a vypilovat jenom to, abyste si v tom nasazení, vypětí dokázali tu stuhu rozmotat, omotat kolem sebe. Není žádná sranda, takže taky velký obdiv. Čistě dámský tým jsou TCO Dance Plzeň. Není to škoda, že nemáte v týmu třeba nějakého chlapa? No jako asi jo, bylo by to dobrý, když se ho měl nějakýho třeba Vítka Lukavce, který by tam skákal nějaký tričky, no. Nějaký tričky, bychom chtěli, máte na ně nějaký požadavky, jak byste chtěli, aby vypadal chlap, který by s váma tancoval? No, to ještě holky prý nemám vyhraněný, ale pánové, jestli byste chtěli být v tomhle kolektivu, tak hledejte TCO Dance Plzeň.